Klíče vevnitř, taky schránce, pod těma schodama. Prvně jdeme do muničáku pro bednu a pak semka. Zamávejte mamince, ano. Budu na prvně. Ale nechci koupit, prodám levně. Prodám levně, jo. Už se hraje mimochodem, ale mami, chtěl jsem ti říct, že hřiště v Ořechově je fakt dobrý a měla by se semka někdy zastavit. A máš začít Ano, děkujeme. Určitě vemte maminku příště. Vlajku, musíš jít dnes zpátky do komunista. Super. Au. Tak já jdu asi tady napsat. No one lives forever. Vyhoživení, 3 životy dohromady, ne? Nekonečno, furt. Říkali, že máme jenom omezený počet. To bylo při obraně. Že máme omezený počet. To bylo počet ve spawnu, ne? Bo, no, kolika. Dejme! On je dneska omezený počet životů tady na tu hru. Tak to jo. 3 životy, tak to jo. Kuby, tak jo, tak se omlouvám, 3 životy. Všechny? Ty vole, fakt všechny? Pěkně! Kdo vás vykosil? Želeš kuličky? Jdu? Štíter zleva! Kryjte muničák dveře! Kdyby se hodil teď.
to nezajímá, že? On tady nikdo není. Jo, ale nikdo jí, jsme tady dva. Já ho tu já nevidím. Ruku máš na boudě. Jo, ale byla asi i s dítem tam, nebo Zabijeme levou stranu a jdem! Ale prosím tě, takový detail, s tím štítem se nestřílí, takže vystrčí zbraň, musíš vystrčit celý, to okýnko máš jenom na, přesun. Oni to taky předtím dělali. Já až vidím někoho, tak zdrbuju, já tě upozorňuji, já nedrbuju, já upozorňuji, jo? Jo? Cože? To ještě k tomu byl ten druhý se štítem v budově. Už jsme ho vyhnali. Jo, OK. Každý má díl druhý. Dobrý, někdo chvilku držíme. Čo? No to fakt začíná být starý. No, myslím, že to má, ne? Dobrý. Hodně štěstí. To si dostal zpátky, jo. Ano. Věříš si? Jsou v záchopu hnedka, vedle těch dveří hlavej. Není dva. Mám jednu.
Ne, bylo to vevnitř. Jo, okruh 3 metrů. Pěkný, pěkný. Dobrý hod. Vem ten štít, ten je vyřazený, ten štít. Vem si ho sebou. Granát ho zničí, musíš ho i oživit, jak kdyby. To se naučíte, to je v pohodě. Ale to na respawn nebo úplně ze hry? Musí na respawn a zpátky s ním přijít. Se to taky stalo poprvé, že by někdo vyřadil ten granát, ten štít. Tak co, Pepi? Na piču. Dole nikdo není, dáme se mi blato, vole. A to bylo. Stas na prsty. Na prsty. A začalo mi to lítat tak, vole. Jo, tak tomu patří, no. Nepodává. Ne. Tak ještě mám nabíječku rychle. Ne. Dobrý, jdeme podával. Mám nabíječku ještě. Dám ti do té malinkotky, jo, podpornou? Jo, jdu. Zadušená zbraň. Procházím. Nemůže vylézt. Nechce se mi. Kde jsou? Dobře.
Byl tam ten? Byl do Mojkáku. Mám? No, on jako střílí po svým, tak to nebudeme řešit. Jeden zákopů, bacha na to! Přijde do zákopů! Modrá, vítězi!